Tak čaute lidi, já vás vítám u dnešního videa. Budu natáčet z gumiček i z Minecraftu. A teďka první video jsem si řekl, že začnu takhle gumičkama. Takže vám ukážu své gumičky. Tady je první box. Tu mám esíčka, blbost. Ještě takové ty, co se dávají. Tu mám další gumičky, tady níž. A tady dole mám taky ještě gumičky, to se dá těžko. Jo. No, tu mám ještě další dva boxy s gumičkama. Počkejte. Tady je můj druhý box. Tak tu mám jenom gumičky. Tu mám barvy samé. Tady mám takový malý nástavec. Háčky, ještě držáky nějaké. A můj poslední box. Tak tu mám dva stavy, které si spojím. Protože když jsem to dělal z jednoho stavu, tak ty náramky byly strašně krátké, tak když to udělám ze dvou, tak je takhle hezky. No a to, tady mám své náramky ještě, mi to nechci zaostřit. Tak vidíte. Tu mám dalšího myšánka, byli pándu. Tam klasický náramek, na prstech. A dva Angry Birds. No, já myslím, že v tomto díle se vám jenom tak představím, protože začínám. A myslím, že v dalším díle by se mohl něco nagumičkovat, nebo zahrát ten Minecraft. Jo. Tak já se s vámi teďka loučím a čus bus.